Nalejme si čistýho vína. Ani ve vinařském ráji není všechno bílé a červené. Teď nám jde o kukuřici. Podvodník! Nepláčej, pitoviny! Vladimír Menšík. Mně se nelíbí ty tvý plány. A jeho žlučník. Táta! Vyndejme zoo neřáda. Vás pobaví. Proč jsi tady takhle? A proč jsi takhle? Což takhle striptýzek? Aj, jen si trochu cucnou a už by vádějí. Zralé víno. V neděli ve 14.35 na Joy Family.